Ja matka, a od tej hodiny si učeník vzal. Vďaka nej som mohol jazdiť na koni a teraz tam pokračujem, som mal pauzu. Dokonca som Všecko mě neříká, dejte mě čas. Říkáte pořád. A teď novinka. V noci na dnešek přepadli v Negrovci poštu. Kamenný obchod na Nádražní ulici v Ostravě. Tady na vyhlášení zákazu zareagovali okamžitě. Volala mi šefová, že tady zažívá novinku. Rafting je týmový sport. Na kánoji si vybírám vlastní stopu. Tady se ovšem bavíte s lidmi z týmu a pro mě je hodně nové. Já bych jenom moc nerad, aby se dopustil. Stápete, že jo? Pavle, já jsem... Hlásající svobodu pro všechny. Když každý dostane, co zaslouží, nebudeme dál bloudit. Ještě Michael Dolan, jistě. No... Tak strhol z cesty, ale musíme s vami hovoriť. Čo ste zač? Ja som Zarnov, toto je Zabu, Zellner, Zelbor, Zelmina a... Dva špendlíčky vyleteli holubičky, baba sa ich zľakla, na kolená kľakla, takže vytraje. Protestovať tisíce nespokojných Rusov. Opozícia očakáva, že do demonštrácie sa zapojí až 50... Jsem ledový čaj, hned jsem zpátky. Ahoj, mami, může to počkat? Bude... Na živobytí. Aby ze mě něco bylo. Nevím, co se stane, těžko říct. Třeba se něco naskytne, ale je to zklama. Jeho plavidlo se prý umí ponořit až do hloubky 50 metrů a plout rychlostí 6,5. Velkolepé. Pojďte. Ukážu vám místo, které je překrásné. Pojďte. Já pohlídám jí. Glutus maximus. Proboha. Nepřijel jsem kvůli bytu a ani kvůli Aně. Tak kvůli čemu? Podľahli Vítkoviciam 2-5, Plzeň zdolala Litvínov 6-4, Zlín zvíťazil nad Sláviou 2-1 a Sparta v nájazdoch Dicer Plus připravíte polévku minestrone během chvilky. Naozet Perez. Výborně Fabinho ve vzduchu. McCormick tak dobre vytlačil svoju obranu. A Flynn. Jak jsem zmiňoval v Cardiffu, tady na Millennium Stadium se konalo 12 fotbalových. Follow the score of your favorite team live and find the latest results and features with Eurosport's Live Score. Braves ešte Nationals dokázali odpovedať home runom Brycea Harpera v 6.
Johnson s problémy, i to pomohlo Vacu. Live. S ním přišel generál-major Feďuninský. Ivan Ivanovič Feďuninský strávil většinu své vojenské kariéry na ruském Dálném východě. Prostředníček? Jo, a kromě toho taky. Jak nejrychleji projet zácpou. Aktuality ze... Hadrianův val v severní Anglii postavili nedlouho po... Have to wait long as the triumphant keepers return from their visit to the precious new zoo babies. And their smiles say it all. Hey guys. Lindušky luční udělají vše, aby to kukačce stížili. Superhuman Showdown, Monday on Discovery Channel. What is that? These are like the old school fire. Založené zde v roce 1845. Ahoj, já jsem Brianna. Midshipman, I was kind of expecting you to be, well, not a woman. With the term midshipman. Že jsem vyhrála náš domácí turnaj. Ano, Marie. Soupeřem. Vrátilo se mi moje soustředění a jsem z toho nadšený. Neviděl jsem, jak zapumpoval rukou ani nic dalšího. Tak, ten zbytek. Elektrický osvěžovač vzduchu na trhu. A nyní v dekorativním designu bez použití zásuvky či baterií. Nejdiskrétnější cesta k dlouhotrvající svěžesti. Nový Breeze Discreet. Breeze se mění ve značku Glade. Vaše oblíbené vůně s novým jménem. 3, 4... My ho však máme pod kontrolou. Zalepím mu čelisti. Vydáme se na lov s děsivými krokodýly a pozor na útoky hadů. Až 5 parných čističov. Nový H2O X. Uklidni se ty, Janku. Už je den, nevím. Letíme do LA, jasný? Tak zatím. Super atmosféra. Učí tady hodně respektovaných osobností. Škola mi určitě pomáhá uskutečnit si své sny. Mě to tady prostě baví. Já jsem tady fakt... What's going on? Well, you know what? I have to say, yeah. Vypráví nám o ní.
Hubedup, tiddlipíp. Hubedup, groove. Co dál? Ne, do pusy nevrej, ne. Eva jazdí po Slovensku. Prihlása. Rozvedli se loni po 3 letech. Neskonsoliduje, nepoliečí, alebo... Jedem to za účastí závodníků Spolkové Německé republiky. Ale je to fakt opravdu nepříjemné. Jako myslím si, že to trošku bude jakoby hra na cit. Príkaz kráľa Mateja Korvína. Keď už hrozí vpád. Takže veřejnost se domnívala, no je to církevní škola, tak to oni se učí na fara. A ne... Das Gesetz befolgten. Das ist der springende Punkt. Genau. Lesen Sie diesen Satz. Zajímavý. You're electric, devil eyes telling me come and get it. Ich schiele auf eine Gehaltserhöhung. Nein, mir ist jetzt so gar nicht nach Eis. Eher nach den süßen Kirschen. Ich habe nicht mal das Recht, den Kleinen zu beschützen. Guren. Für mich war's das hier. Doch ich werde dir helfen, hier rauszukommen, um ihn schützen zu können. Immer. And can only expect it to worsen until the storm south. Cette semaine, Marc-Emmanuel est en Normandie, à Melay. Frédéric et leurs 3 enfants. Une famille meurtrie. C'est la bonne. Chute de chaise. Chute de chaise. Parmi ces 3 propositions, laquelle votre homme aimerait-il voir à votre effigie? Ou vous souhaitez... La dernière fois que le monde musulman s'est enflammé pour des raisons semblables, c'était en 2006. Après la publication de caricatures de Mahomet. Ah bon? Je vais te demander de te lever, s'il te plaît. Pourquoi? Cette table n'est pas libre? Je vais t'installer à l'intérieur. On achète un seul bureau et il va évoluer en hauteur en fonction de la croissance de l'enfant. Alors celui-ci, il a été créé dans ce sens par un designer qui s'appelle Mahmoud Akram. Après les vacances, les pieds en éventail, le petit planteur et tout ça, il faut aller au boulot. Et oui, oui, c'est la rentrée. Et aujourd'hui, nous vous faisons une émission spéciale enfant. Spéciale enfant. D'adopter un enfant. Ce qui leur est interdit, c'est d'adopter en couple. Or, c'est absurde. Il y a aujourd'hui un... Le matin du 15 mai 2001, le directeur de Cambio Dieciséis vient de prendre une...
Cette réponse franchouillarde à la danse brésilienne connaît elle aussi un grand succès puisqu'elle atteint la 8e marche du top. A-t-il assassiné froidement son père et ses 2 frères? Itinéraire d'un ado criminel. Comment vivre à Paris dans un superbe appartement? Nous avons rencontré des colocataires d'un nouveau genre. Ça me rajeunit un peu. Hein. Et tout ce qui me rajeunit me stimule. Mais ce n'est pas près d'arriver. Fenêtre, porte, volet, Triba. N'est pas Triba qui veut. Du 10 au 15 septembre, Triba reprend vos menuiseries jusqu'à 1 000 €. J'aime ma banque. Ouais, je sais, vous vous dites un... Super, je t'imagine bien en chien de berger. On ne bouge plus! Ouais! Drogue. Penny, je préfère 1000 fois un silence inconfortable. C'était juste une tentative. Moldu. C'est pas notre truc et c'est à nous aujourd'hui de le montrer dans l'opposition. Et les Français, ils attendent ça. Septembre 2010, plusieurs salariés d'Areva et de son sous-traitant Atom sont enlevés à Arlit, au nord du Niger. Zalando, livraison et retour gratuit. Granola Cookie, des chunks de chocolat si énormes que tout va vous paraître plus petit. Tellement énorme, tellement bon, tellement granola. Nouveau, encore plus énorme, Granola Cookie Odin. Je t'imagine brillante, je t'imagine... Là, c'est pareil. Ah bah alors c'est une c'est cuisine bien. interactive, on te suit, Marc. Tu veux qu'on fasse l'émission sur la terrasse? Nous allons sur la terrasse. Peut-être pas aujourd'hui.